kultura na Vsetíně. To je také téma, kterým se zabývalo vedení města po skončení pandemie koronaviru. Dům kultury, Masarykova knihovna i divadlo v Lidovém domě rozjeli své produkce hned po uvolnění karanténních opatření. Radnice chce podpořit i cestovní ruch. Město Vsetín připravilo v rámci restartu kultury a cestovního ruchu skládačku s aktuálními programy tady ve Vsetíně, protože ty původní kalendáře samozřejmě už termínově nesedí. Destinační společnost připravila druhý ročník akce Putování s medvědem Jurou, kdy účastníci mohou navštěvovat různé destinace, získávat razítka a také i zajímavé ceny. Dalším opatřením bylo, že zastupitelstvo schválilo finance na mobilní pojízdné pódium, které už se zprovoznilo. Mělo poměrně velký úspěch a efekt to mělo takový, že i za mírně špatného počasí program mohl proběhnout. To se týkalo hlavně čtvrtečních programů na Vsetínském dolním náměstí, kdy je koncert od července doplněn i promítáním letního kina. Dalším střípkem ve skládačce restartu kultury a cestovního ruchu byla oprava několika trailů v bike aréně Semetín. Svůj táborový prázdninový program nabízí i vsetínské Alcedo. Co záření připravuje se? Tak samozřejmě nechceme nic slibovat, bude to všechno na základě té situace, která bude během prázdnin se vyvíjet, ale Dům kultury je připraven, záření je z 90% domluveno a my s ním počítáme.